Vztah dvojplamenů karmických duchovních dvojčat. Napsal Enjoy, přeložila Aidhin. Čte Eli Staníková. O konceptu dvojplamenů toho bylo napsáno hodně a koluje mnoho názorů a přesvědčení. Zdá se, že zájem o toto téma roste tím víc, čím víc se projevuje v realitě. Muži a ženy z celého světa se ocitají v situacích, kdy potkají své dvojče a nic už pak není jako dřív. Ale co je to vlastně dvojplamen? Říká se, že dvojplameny, někdy také párové duše, jsou doslova druhou polovinou naší duše. Každé z dvojčat je hotová kompletní duše sama za sebe. A to natolik, nakolik jsme jen schopni popsat část celku jako kompletní, ale jsou-li pospolu, dohromady oba tvoří ještě něco víc. Někteří věří, že každý máme jen jeden dvojplamen, od kterého jsme se dobrovolně oddělili a vydali se na vlastní cestu, inkarnovali se mnoho životů, pozbírali celé spektrum lidských zkušeností a stále se přibližujeme k tomu, abychom vyzařovali více lásky, zatímco si začínáme vzpomínat, kdo ve skutečnosti jsme. Říká se, že přijde čas, kdy síly stvoření, vedené impulzem života, vyjádřit větší krásu a pravdu způsobí, aby se dvojplameny znovu spojily. Takové spojení je příslibem něčeho úžasného, co se vynoří díky síle a vášni, které reprezentují potenciál vztahu dvojplamenů. Toto znovu spojení jediné duše na lidské úrovni zahrnuje uvědomění, rovnováhu a integraci našich mužských a ženských součástí a vzestup jednotlivých vědomí i sdíleného vědomí jako celku. Také se říká, že dvojčata se spojují ve své poslední inkarnaci na planetě, takže mohou vzestoupit spolu. Některé znaky sjednocení jsou u mnohých stejné. První setkání je naprosto neočekávané a nepředvídané a v mnoha případech nechtěné. Obě dvojčata bývají už v pevném vztahu, mnozí mají rodinu a zařízený život. Oba dvojplameny se vyvíjejí do chvíle, kdy jsou relativně šťastní sami se sebou a kdy si jsou jisti svým posláním. Obyčejně k takovému sjednocení dochází mezi dvěma relativně vyspělými dušemi. Nicméně, když se setkají a poznají se, začíná proces, který je velkou výzvou a faktorem, který naruší jejich dosavadní život naprosto nepředstavitelně. Podle tradice, když k tomu došlo u domorodých kultur, měli lidé pro tento fenomén velké pochopení. Kmen, vesnice nebo komunita podporovali obě rodiny tak, aby směřovali k naplnění potenciálu, protože se věřilo, že je to něco, co v konečném výsledku pozitivně ovlivní každého. V dnešní společnosti však bohužel nemáme tolik uvědomění a soucitu a proces zbližování dvojplamenů je nahlížen jako v zásadě špatný a destruktivní. Ale musíme si uvědomit, že hlavní podstatou tohoto vztahu je objevovat a vyjadřovat lásku způsobem, který bude inspirovat a vést ostatní k tomu, aby dělali totéž. Je to zkušenost, která zve dvojplameny a nabízí jim nevšední příležitost nalézt a vyjadřovat lásku, která nezná mezí a hranic. Lásku, která dokáže každého, kdo cítí tu energii, vést k hlubšímu procítění lásky k sobě samému a k touze sloužit všemu životu. Z toho vyplývá, že sdílejí osud, který je mnohem větší, než si dvojplameny sami dokážou vůbec představit. Nejobtížnější částí procesu může být touha převést vztah do přednastavených struktur. V mnoha případech to totiž není možné.
jedno nebo obě dvojčata mohou cítit, že je to na ně moc, vzdají to a vrátí se ke svému předchozímu životu. Jindy zase oba dvojplameny odvážně bojují a s velkou vírou a představivostí budují život, který ctí pravdu toho, kým opravdu jsou, jak pro svého partnera, tak i pro své závazky vůči rodině a komunitě. Nakonec tento vztah je zrozen z lásky a láska ho pozvedá a stejně jako všechno ostatní v lidském životě stupeň obtížnosti a zakoušená a vyjádřená bolest je dokonalým odrazem našeho odporu, individuálního i kolektivního k tomu, co je nebo co by mělo být. Až donedávna se věřilo, že setkání dvojplamenných párů je na planetě velmi vzácným jevem. Nicméně se ukazuje, že přibývá lidí, kteří to prožívají. Pravděpodobně je to nevyhnutelná součást stoupajícího duchovního uvědomění a pozvedání všeobecného vědomí v tomto důležitém čase planetární evoluce. Lidé jsou stále blíže této možnosti a na duševní úrovni se připravují tuto příležitost uskutečnit. Je potřeba pochopit, že nehledě na to, jak se vztah jeví ostatním, je to především takový vztah, který zahrnuje duchovní službu ve jménu velkého odhalení pravdy. To je hlavní důvod, proč se dvojplameny navzájem hledají a sjednocují, protože vztah vytváří ohromnou sílu tvořivé energie, která je použita nejen na jejich vlastní vývoj, ale pro dobro všech. Vesmír podporuje tento duchovní potenciál a uskutečňuje skrz tyto vztahy. Je to rychlá a účinná pomoc při pozvedání vědomí planety. Na lidské úrovni, kde hrají svou roli strach, zmatení a odpor, je někdy obtížné rozpoznat, zda jste potkali své dvojče, nebo jestli intenzita přitažlivosti, kterou prožíváte, je nějakou karmickou zápletkou. Neexistuje žádný test, jak jedno od druhého rozlišit, je to jen v hloubce pocitů a přitažlivosti na duševní a duchovní úrovni. Nelze to nijak smysluplně popsat jiným lidem, zůstává to posvátným tajemstvím, které existuje jen mezi dvojplameny samotnými. I v případě, kdy jste si naprosto jistí, že jste potkali svůj dvojplamen, není absolutně žádná záruka, že budete oba schopni čelit intenzitě vztahu a ve zdraví ho přežít. Tato intenzita se projevuje především na úrovni duše, ale zasáhne a ovlivní všechny aspekty vaší bytosti. V takových případech se setkání s dvojčetem stává jakýmsi spouštěčem a zrychlením vědomého duchovního vývoje buď pro jedno nebo obě dvojčata, což je může přivést k sobě blíže, aby byla schopna žít spolu i z praktického hlediska. V zásadě schopnost být spolu a prožít ucelený plný život pospolu, včetně láskyplného pozvednutí obou zúčastněných rodin, závisí na síle uvědomění na úrovni duše a především na oddanosti a službě lásce. Jeden základní element vztahu dvojplamenů je, že vaše dvojče vás zná lépe než kdokoliv jiný ve vesmíru, i přesto, že jste spolu byli jen velmi málo nebo vůbec v tomto životě. Tato takzvaná znalost přesahuje zkušenosti, osobnost i naučené zvyky a působí jako impuls ke změně, která je rychlá a divoká. Všechno, co potřebuje uzdravit, se uzdraví. Všechno, co je potřeba nechat jít, odchází. Pokud ne, dvojplameny to vědí a rychle pracují na co nejrychlejším řešení. Protože mnoho dvojplamenů pochází z různých zemí, kultur a prostředí, mnohdy nemají ani společný jazyk. Přesto je mezi nimi hluboká podobnost nebo souznění,
naprosto nepochybné ve svém výrazu a vyznění. Každé dvojče má své vlastní spojení s duchem, ale společně se zdá jejich komunikace vylepšená a sladěná. Dvojplameny rychle vytvoří a začnou využívat telepatické spojení, které je velmi hluboké a často působí komicky. Když se na své dvojče podíváte, když ho držíte, políbíte, jste s ním, máte intenzivní pocit, že jste přišli domů. Čas strávený spolu je jako pobývání v oáze uprostřed pouště, nebo jako když spatříte slunce po roce v temnotě. Všechny vztahy až do chvíle setkání s dvojplamenem slouží pro obě dvojčata jako příprava na to, co přijde. Láska dvojplamenů se neprojevuje automaticky jako romantická láska, ačkoliv nastanou romantické chvíle. Není to ani výhradně silná sexuální přitažlivost, ačkoliv je toto často základní součástí. V zásadě, když potkáte svůj dvojplamen, začnete zažívat obrovský vnitřní otřes, duchovní revoluci, která předchází hlubšímu porozumění sobě samému a významu božské jednoty. Je to příležitost zažít a vyjadřovat bezpodmínečnou lásku. To jsou ty největší dary, které vztah nabízí. Na lidské úrovni je vztah dvojplamenů jakási kovářská výheň pro aktivitu srdce a pokračuje přes duchovní, emoční, mentální a fyzické zkoušky. Obě strany si vzájemně nabízejí šanci zbavit se starých vzorců a programů, které omezují lásku a posouvají se směrem k lásce mnohem hlubší, a to ve všech částech svého života. Může dojít jen k minimální nebo žádné manipulaci, protože ten druhý to velmi silně cítí a okamžitě zastavuje. Vaše dvojče vás zve, abyste pohlédli do křišťálově čistého zrcadla krásy a pravdy, abyste se viděli tací, jací skutečně jste, a ve stejném okamžiku tuto vizi pro vás upevňují bez podmínek, bez pochybností a bez zaváhání. Tento vztah bude jen vzácně snadný a bude vás neustále překvapovat a mást, vyvolávat strach a pochybnosti a bude se šířit jako virus, což není automaticky špatná věc, a bude napadat a ovlivňovat všechny ostatní, kteří krouží po oběžných drahách této takzvané dvouhvězdy. Bude to popostrkovat každé z dvojčat, aby integrovali mužskou i ženskou součást sebe sama a posunuli se do větší sebelásky, což je schůdek k opravdové bezpodmínečné lásce. Tento vztah v sobě skrývá potenciál zažít lásku, která překonává prostor i čas. Není vskutku jiná volba. Je to nádherná pravda. Je to kombinace krásy a pravdy vyjádřená láskou. Nakonec je třeba pár slov jemného upozornění. Tím, jak se více lidí dozvídá o konceptu dvojplamenů, je to i pochopitelný růst jejich touhy zažít takové spojení. To se může velmi rychle změnit v posedlost, která vytvoří velkou nerovnováhu v našem životě a v životě našich přátel a rodiny. Začínáme se na každého, koho potkáme, dívat a posuzovat ho, vyhodnocovat setkání podle této naší snové vize, což je ve výsledku nejen, že může omezit naše učení se novým věcem, kvůli kterému tyto vztahy podstupujeme, ale také tím od sebe můžeme odstrčit právě tu zkušenost, po které pátráme. Musíme se poddat takovému smýšlení, důvěřovat plánu a pociťovat vděčnost za každý sebemenší a přesto důležitý dar toho, že jsme naživu v tomto velmi bohatém čase. I když cítíme a jsme přesvědčeni, že jsme potkali svůj dvojplamen, co na tom ve skutečnosti záleží?
jinak řečeno, co se tím pro nás změní z lidského hlediska. Vztah bez ohledu na svůj takzvaný titul nebo nálepku bude stejně tak poskytovat příležitost růst a vyvíjet se, objevovat a vyjadřovat více lásky. Pamatujte, že je to všechno jen o tom, jak zažít a vytvořit více lásky. Stojí za to zmínit, že i v nejbohatších zahradách ne všechny květiny se otvírají a kvetou ve stejné době. Kdyby ano, nemohlo by dojít k žádnému vývoji, k žádným změnám a příležitostem vnímat krásu v každém okamžiku. A přitom se snažit o něco navíc. Podobně je tomu i u dvojplamenů. Ne každý má potkat své dvojče v tomto životě. Nebylo by to ani užitečné, když pomyslíme na vývoj vědomí planety. Na závěr dodejme, že vztah dvojplamenů je možné brát jako most k většímu pochopení a integraci lásky. Vede to obě dvojčata a všechny, kdo jdou v jejich světle, k vyššímu stavu bytí a vědomí. Dává jim to příležitost sloužit něčemu mnohem většímu, než bylo jejich předchozí vnímání, jsou obdarováni a požehnáni úkolem, který ovlivní všechen život na planetární úrovni i mnohem dál. Víc než na jednotlivcích uvnitř dvojice záleží na kombinaci jejich silných stránek a schopnosti milovat, které otevírají dveře k objevení lásky pro všechny. Buďte otevřeni. Vyhledávejte příležitosti, jak cítit a projevovat větší sebelásku. Připravujte se, aniž byste sami sebe spoutali. Bez ohledu na to, zda potkáte své dvojče nebo ne, budete se posouvat směrem k větší lásce a kráse v životě.